Are you ready, guys? Yes, sir. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Set a drop point for your team, soldier. No, tak to nevím. Does anyone need this? Hej, jsme tady všichni? Eject, eject! Tam, tam. Jsou vzal, že? Sorry, vole. Ty vole, taky mi jim vzal, vole. Já mám ten recon. Jo, hned, berem. Víš, to je, vole, super store. No, tak teďka se ukáže, jak jsme na to, jak jsme dobří, vole. Já mám jenom, vole, skurvenýho bizona. Čekám hlavu, vole. A ty rychle, borci. Nice. Vemte si plejty, jestli chcete. Mám si další rekon? Jo, hned. Ok, mám ho to koušet. Však jo, jsi vevnitř. Tam jsou 4 rekony, vole. Máš to? Bral jsi to? Ne, to je super, počkej, já si to označím. Hej, super, já už to mám, dobrý. Hej, superstore, tady nikdo nebyl, pojďte to vylutovat, tady je hromada věcí. OK, další recon je... Hej. Zelenej, Pláťo, jsi u toho. Já vím. Okay, máme další recon tady. Ty pičo, ten je úplně nahoře. What? Nic, já tam jdu. Au. Hej, někdo pomyšlí, Pojď, dělej, jsou daleko.
Okay, get ready to move. No, to ty čo? Tamhle, bore. A. I 4 jsou tam ty čo, vole. Máš to vůbec neviděl. Jo, jo, jo. Klaťo, hej, on tam stojí, běž za ním na jeho spawn, on tam stojí jenom. Mám ho, najpem. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're down. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Tak co mám vzít? Mám vzít rovnou ten? A slantek? Ty pičo, nestihl jsem to, no. Já jdu zpátky k tamtomu Rikonu, vole. Takže tam byly nějaký bouchačky, jo. Čo dvakrát na hipfire a dvakrát vedle. Jsem čurák. Nice. Nice. Tak teď už je to jenom na Kláťovi. Ty vole, ty jsi měl 10 litrů makuš. Hej, zkus ho zachránit. Ah, shit. No, ale když to vyhraješ, tak přijdeš z 2-1, to s tím už se dá něco řešit. Vyhraješ, vole. Hej, a potom, jestli se narodíš, tak běž hned na prison, bo tam bude poslední kruh. Kláťo, ten Rickon už nepotřebujeme, když se podíváš na mapu, je jasný, že vole, konec mapy bude v Gulagu. Dobrý, máš 5-4. A vole... Pacha, zóna jde, zóna jde, zóna jde, běžte, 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 zóna, zóna. Kurva, to auto jsem chtěl do píče, vole, to je v prdeli. A měl vzít to auto, vole. Kurva. To už nedám, no. Smrtka! Já to nečám. Daj. To jste měli říct dřív s tou zónou do kuče. Já jsem si to všimnul, až jsem se díval na mapu, jak se to začalo pohybovat. Kurva. Do píč. Be advised, your teammate has been marked as a high value target. Keep him secure. OK, Makuš, před sebou máš korunku, ale je daleko. On už má korunku. Jsi nějaký opožděný kovor dneska, vole. Ne, před, já jsem říkal před ním, že má korunku. Jsem označil. Matky. Já si právě nemyslím, že jsem dneska opožděný, ty jo. Ale jedeš do zóny, jo, tady něco popadanýho bylo. Ej, ej. Ty vole, máš to na videu. Jsem ani neviděl, vole. Uuuuhu.
Hej, jeď vole na ten prison, zkus to tam nějak dostat. Můžeš to vzát vole skrz kanál, ale vole korunky tady jsou všude. Tam bude poslední kruh. A tady máš košík. Ty píčo. Člověk tě sundal, vole. Píčo, mám 0 damage. Co si děláš, prdele, vole. Leave me alone.